Dobrý den, ahoj, jsem Viktor Zavadil a jsem nominovaný na Českého lva za roli Jana Palacha ve filmu Roberta Sedláčka Jan Palach. To je on. To jsem já. A kolega Palach. Já si myslím, že lidi by ten film měli vidět, protože se týká významného okamžiku naší novodobé historie. Věřil bys, že se bude zase vzpomínat na Masaryka a na Baťu? Taky by ho měli vidět v případě, že je zajímá to, jak to rozhodnutí v člověku a v té nelehké době zrálo. Není právě proto, že lidi nic nedělají, čas na to něco udělat. Já si nemám jeden film, který bych doporučil. Já bych doporučil všechny ty filmy z toho letošního ročníku. Mě třeba osobně zaujal Domestik svou audiovizualitou. Hastrman vlastně až fantazie příběhem, že u nás máme taky fantazie, to je skvělý. Oblékáš se jako člověk, ale nikdy jim nebudeš. No a pokud jste film Jan Palach neviděli, tak si ho můžete společně s dalšími nominovanými filmy pustit na serveru dafilms.cz.